Tak jaký byl pro vás první start v rámci Global Champions League? Tak první start, smíšené pocity mám. Začalo to dobře, Gilly skákal fakt skvěle. Pak vlastně při nájezdu do trojskoku se nám trošku, prostě to, co jsme měli naplánovaného, tak se nám nepovedlo. A pak jsme se samozřejmě zase zpamatovali, skákal zase skvěle dál. A pak vlastně poslední linie byla trošku moc roztáhla na něho, takže neměl čas se vrátit s tělem a skočit čistě. Ten kurz byl opravdu velmi náročný. Jak jste ho hodnotila při prohlídce parkouru? Určitě to bylo hrozně náročné, hlavně protože to byl vlastně hned první parkour, který musel jít, tak hned vlastně 150, 155, ještě k tomu takhle technické, to opravdu pro něho nebylo obtížné a vlastně jsme to takhle ještě nikdy s ním nedělali a pro mě taky ne. Takže nervozita samozřejmě byla, technické to bylo, radši jsme si to prošli dvakrát, aby jsme si byli jistí, že vlastně náš plán je ten správný a nakonec bylo, jenom pak to moje ježdění se trošku nepovedlo v některých částech. Mnozí koně na parkouru měli problémy s některými překážkami, třeba se šestkou měla velká řada koní opravdu problémy. Jak jste vnímala právě vizuály, například právě překážku zobrazující loď například? Překážka číslo 6, vlastně Jessica mě na ní upozornila, koukali jsme se a hodně koní se jí bálo, ale naštěstí Gilly, jelikož je rutinovaný a viděl už hodně parkouru a hodně skoku, tak vlastně se ani na něho moc nepodíval. Trošku jsem se bála se skokem číslo 1, protože to byl vysoký kolmák a měl obrovskou osmičku pod sebou a je to vlastně trošku nezvyklé pro koně, aby hned jednička byla velká, ještě k tomu měli vlastně takhle barevný skok, ale naštěstí to skočil skvěle a v podstatě na nic se nekoukal a ničeho se neobával. Dnes se velmi zkazilo počasí, dokonce výrazně pršelo. Jak hodně to ovlivnilo kvalitu povrchu? Tak povrch je tady naprosto neuvěřitelný. Takovouhle trávu jsem vlastně zažila jenom na Sunshine a v podstatě nikde jinde. Takže jelikož ten povrch je fakt skvělý, tak ten déšť, protože fakt pršelo jenom trošičku, tak to moc neovlivnilo, naštěstí. Samozřejmě je to nepříjemný, když prší, tak když je nějaký kůň trošku víc citlivý, tak mu to může nedělat dobře. Ale většina koní si myslím, že to zvládne dobře a naštěstí to byla jenom rychlá přeháňka, takže si myslím, že to moc výsledky neovlivnilo. Jak máte celkovou atmosféru tady v Mexico City? Tak Mexico City je naprosto neuvěřitelný. Tady ta arena, to asi se to ani nedá popsat, ta atmosféra. Když tam člověk vjede, tak to je jako z jiný planety v podstatě. Toto jsem zažila v St. Gallenu a teď to tady zažívám znovu. A celkově ty závody jsou úplně neuvěřitelně připravený, udělaný. S takovou kvalitou jsem se ještě nesetkala. Global Champions League a Global Champions Tour, to je opravdu fenomén v rámci jezdeckého sportu. Sešla se zde opravdu elita z celého světa. Jaké to je startovat právě mezi jmény, jsou mezi nimi olympijští vítězové, mistři Evropy, mistři světa? Tak já mám štěstí, že vlastně Jessica Corton, moje trenérka, mě minulou sezónu dostala na pár velkých a velmi obtížných závodů, jak technických, tak vlastně obsazených těmito top jezdci. Takže už jsem měla možnost s nima několikrát trénovat a právě tady ty trémy s tím, že vlastně vedle nich jezdím, jsem se už zbavila. Naopak mě to dodává víc jakoby podporu, to, že vlastně můžu jezdit mezi takovýma jezdcema, koukat se na ně, jakoby jak jezdí koně, jak skáčou. A víc než aby jsem se jakoby obávala, tak mě to nakopne, aby jsem tomu dala ještě víc a učila se od nich. Tak my vám každopádně držíme palce, ať se v dalších dnech daří. Děkuju moc.